Dobrý den, jmenuji se Ladislav Tříska, jsem jednatel a společník společnosti Strkan. Dobrý den, jmenuji se Martin Holubec a jsem jednatel a společník ve společnosti Strkan. Naše společnost byla založena v roce 2012. Hlavní oblastí podnikání je vývoj, konstrukce a výroba jednoúčelových strojů, přípravků, manipulačních zařízení pro použití zejména při výrobě a servisu kolejové dopravní techniky. Každý výrobek pro našeho zákazníka vymodelujeme, odprezentujeme ho a pokud souhlasí s naším návrhem, zařadíme ho do výroby. Po výrobě ho u nás složíme, otestujeme a zákazník nás navštíví. My mu ho odprezentujeme a pokud souhlasí, převezeme ho přímo k němu, kde ho znovu oživíme a uvedeme do provozu. Jedním z našich důležitých zákazníků je plzeňská Škoda Transportation, včetně ostatních dceřiných či sesterských společností. Nyní se právě nacházíme v jedné z výrobních hal společnosti Škoda Transportation. Za námi vidíte nůžkové montážní lávky. Jedná se o zařízení z té skupiny strojů pro výrobu a servis kolejové a dopravní techniky. Myslíme si, že lávky přispívají k automatizaci výroby i v případě zakázkové, kusové či malosériové výroby. Mají tedy pozitivní vliv na růst efektivity práce a samozřejmě i pracovního pohodlí a zvýšení pracovní bezpečnosti. Firma Strkan se mimo jiné zabývá vývojem a výrobou jednoúčelových zařízení. Za mnou můžete vidět automatickou robotickou buňku pro nanášení lepidla, kde jsme integrovali robota společnosti Fanuc. Vyrábíme jakostní svařence podléhající přísným normám, jako například rošty podlah do tramvají. Svařujeme dle normy EN ISO 15085. Definované svary podléhají magnetické zkoušce. My name is Sandra Prajapati. I'm from India. Suddenly decided it's good opportunity for me coming for Czech Republic. Strkan company. Here good building quality, me language problem, their language different. But no, this is a very good environment and good people. Našimi partnery na straně zákazníků jsou podniky jako Škoda Transportation, Iveco Vysoké Mýto, JTEC, Hutchinson, České dráhy, Škoda Parts a další. Chcete patřit mezi ně i vy? Těšíme se na spolupráci.